Na zdary pořeně pozvinky, dneska se podíváme na novej update, který bude vycházet v červnu. Je to verze V24.40. Máme tady trošku to jinak teďka udělané, tady tohle videjko, a to videjko bude teďka Kikina. Nám tady přečte samozřejmě, co se týče toho rankeru a tady těch nových věcí. Takže Kikino, jestli můžeš teda přijít a... A Kikina nám tady pomůže a bude tady číst a pak přečtu já další odstavy. Co? Jo, on už se má jít. Píšte takhle, co za ní. Bacha na ty kabely, nedá mi to na ty kabely. Tyjo, vždyť to tam dávala na ty kabely. Aha, tak počkej, já musím upravit ještě kameru. Ukáž. No, teďka tam půjdeš vidět. Nechceš se posilovat víc tady? Já tam jsou ty kabely. Ale bacha na ty kabely. Tak já se posilu tady takhle. Jo, sáhle. Musíš si upravit mikrofon podle sebe. A to je oči. Co musíš být, pánové? Počkej, to, ty jsi moc vysoká. Tohle, no, vidíš, já to dobře. Takže tady tohle. A tady takhle to budeš posilovat, jo? Takže začnu. Takže fotme ranky, pojď, čtyři, kdyby to vzal. A zjel buď ve 24.40. Co se zemíš? No to čemučky. Čeho se pátí 2023? A v týmu Fortnite, ahoj všichni. Ve Fortnite Betrayal jste již dlouho postupovali na vyšší úrovni. Já jsem se jak dlouho krvou. Ať mluvila. Já jsem Počínaj Fortnite na 24.40 budou mít Battle Royale a Zero Bolt možnost hodnocení. Povolte hodnocení a začněte svou cestu dosažení. Stříbrná, ne, stříbrná, zlatou platinu. Nebo ještě dále. Takže to bude dále. To bude se video úplně jenom. S babkou. Aby nejste důchodkyně. Já mám důchodkyně. Jako důchodkyně. Jako důchodkyně. Vy začnete svou cestu po hodnotech. To tam nedávají tohle video, to trápí, já musím číst. Tak to přečti dokonce. Nebo teplý, se to počítat. Jdeme se teďka podívat na, co nám přijde novou sezónou V24.40. Přijdou nám rankedy, hodnocení, ale víc si to rozvrhneme a řekneme si něco o tom, aby jsme o tom něco věděli. Jaký budou rankedy? Hodnosti budou týkat bronza a stříbra, zlata, platiny, diamantu a Elite Champion a neskutečné bronzo až diamant bude mít 3 úrovně, zatímco Elite Champion a Unreal budou mít jen jednu. Vyšplejte na bronzovou hodnosti, abyste dosáhli stříbra a pak vyšplejte na stříbrné, abyste dosáhli zlata. Udělejte to též ve zlatě, platině a diamantu, abyste dosáhli Elite. Jakmile dosáhnete Elite, prokážete se proti ostatním vysoce kvalifikovaným hráčům, abyste postoupili do Championa a nakonec do Unrealu. Takže jak budete pokračovat v těch rankedách, tak budete mít samozřejmě podle toho hráče. Bude existovat nějaká sezónní systém. Debut ranked ve V24.40 bude začátkem rankera Season 0, sezona 0 trvá do konce Battle Royale kapitola 4 Season 3. Této části využíváme v provedení jakékoliv úprav problému a které se vyskytnou, zároveň pracujeme na další funkci celkových vylepšeních, kdy hodnocení začnete po normálním Battle Royale zápase. Jaké budou moje startovní pozice v nulové sezóně? Vaše počáteční hodnocení Battle Royale a hodnocení Zero Buildy v sezóně 0 bude založeno na vašem výkonu v minulých zápasech. Stejně jako na vašich výkonech, ve vašem prvním hodnocení Battle Royale a hodnocení zápase se stavením 0. Pro Battle Royale a Zero Buildy vám stačí odehrát jen hodnocení zápas, aby byl odhalen vaše hodnost.
Takže když odehrajete jednu hru, tak by se to mělo počítat z předchozí minulé sezóny. Vaše samozřejmě výkony by se asi měly započítávat do toho rankedu. Každopádně určitě nevíme, jak to bude, ale tady to ohledně takhle by mělo být. Je něco zvláštního na dosažení Unrealu. Jakmile dosáhnete Unreal, zůstanete v Unrealu po celou dobu sezóny. To znamená, že se po zbytek sezóny nevrátíte na předchozí pozici bez ohledu na vaši budoucnost a výkon. Znamená to tedy, že skutečně, když dosáhnete Unrealu, že byste měli jako skončit nad tím rankedem, jak je Unreal, tak to ani náhodou. Po dosažení Unrealu vám bude přiděleno číslo označování vaší pozici mezi hráči Unreal po celém světě. Pokračuje v dobrých výkonech, v hodnoceních zápasech, abyste zvýšil své číslo a patřil mezi nejlepší hráči na světě. Jsou Unreal pozici v Battle Royale a nebo Zero Buildech uvidíte na žebříčku Unreal, které bude živý na fortnite.com rankeda. Tento žebříček se bude pravidelně aktualizovat, zobrazovat epiku a zobrazování jméno účastníků a neskutečné pozice, takže se můžete soustředit na soutěže. Hráči se mohou odhlásit ze zobrazování ve výsledkách, tabulkách a vypnout. Veřejně statistiky her, v části soukromí, v nastavení hraní a účtu a v soukromím Fortnite. Takže když nebudete chtít, aby veřejnost viděla vaše rankedy a jak jste na tom, tak ve soukromí v nastavení si to můžete vypnout. Jaké budou pořadí fungovat? Pokud máte v lobby nastaveného hodnocení na zapnutý, uvidíte svou aktuální hodnost na levé straně obrazovky. Uvidíte také ukazatel průběhu, která ukazuje, jak daleko jste od postupu na další pozici anebo návratu na předchozí. Jak moc ukazatel průběhu po zápasu zvýší nebo sníží, bude záviset na následujících faktorech. To znamená, že tým budou považovány za jeden celek a všichni členové týmu budou získávat a ztracené postupy rovnoměrně na základě vyřazeným týmu a umístěním týmu vypočetného na konci zápasu. Takže se to bude počítat samozřejmě, když budete hrát tým, tak bude se to počítat za ten celý celek, aby se samozřejmě podle těch bodů, takže to bude úplně to samé jako v arénách. Hodnost vašeho týmu bude určena nejvyšší postavenému hráči v týmu. Pokud se například tým skládá z hráčů Gold a Silver, utkají se jako tým Gold a budou hrát proti týmu s podobným hodnocením. Takže když váš kolega bude mít Gold a vy budete mít stříbro, tak budete stejně hrát samozřejmě proti tomu týmu, co tam má u vás Gold. Které režimy budou podporovat hodnocené ve verzi 24.40, bude ranked začínat s následujícím podporovaným režimem Battle Royale a Zero Build. Battle Royale, Sola, Dua a Squady a v Zero Buildech budou jenom Dua. Každopádně možná to změněj, ale teďka momentálně vím jenom, že tam budou Dua, což každopádně jako v Zero hráči, jako jsem já, budeme teda o to ošizený, ale uvidíme, třeba to tam dodají. Budete mít samostatné hodnocení pro Battle Royale a Zero Build, co znamená, že v rankedách, když budete třeba stříbro, tak v Zero Buildech budete zase jiný ranked, záleží podle toho, co budete víc hrát. Jaké budou hodnocení dohazovány a jak to bude fungovat? Pokud hrajete v solech, budete se utkat protivníky stejně nebo podobné úrovni jako vy. Pokud hrajete dua nebo squady, váš tým bude mít party rank, vaše hodnost ve skupině bude odpovídat hodnosti nejvyšší postavě spoluhráče, váš tým se utká s tým týmem se stejnou nebo podobnou hodnocení ve skupině. Když budete mít hodnost ve skupině, udržíte si také svou individuální hodnost. Pohyb na ukazatele postup pro vaše individuální hodnosti bude založen na vašem výkonu a výkonu vašeho týmu, zápasech duo a squady. Hráči mohou skončit dohodnocení zápasu bez ohledu na to, kterou oblast dohazování používají. Budou nějaké herní rozdíly mezi hodnocením zápase a zápasy bez hodnocení. Zapnutím hodnocení se postaví proti ostatním hráčům, kteří mají povoleno hodnocení. Můžete očekávat, že všechny kořisty a další funkce, které jsou povoleny tradičním Battle Royale anebo Zero Builder,
budou povolený v hodnocení sezona 0, zatímco budeme nadále sledovat vyhodnocování a hodnocení hodnoceného hráče s ohledem na to provedeme ve verzi 24.40 následující změny, aby to bylo vyvážený. Takže třeba materiál z 999 na 500, jako to samý, jak byly arény. Mohou noví hráči Fortnite hrát v hodnocení zápasek. Hodnocení hra je určená pro nové i zkušené hráče Fortnite. Aby se zjistilo, že si noví hráči zahřejí a hráči z účty Epic, které nikdy nebyly použity přihlášení do Fortnite, budou muset dokončit konkrétní quest, a to je 500 oponentů, než budete moct aktivovat možnost rankedy. Budou zahraneni hodnocení zápasů ve hře odměny. Když vyskočíte z bitevního autobusu, v hodnocení zápas dostanete hodnocení na levový úkol a dokončení hodnocení levého úkolu odemknete sezónu kosmetický odměny. Každý zápas dostává nový hodnocení a nalehový úkol postup hodnoceného nalehového úkolu se mezi zápasy nepřenáší. Jaký hodnocení ovlivní konkurenční? S případem rankedu budou arény ve verze 24.40 ukončena. To znamená, že arény další novou sezonu už nebudou. Zbývající turnaj pro Battle Royale a Chapter 4 Season 2 nebudou mít požadavky na pořádní pro způsobilost s výjimkou konzole Champion Cup. Hráči budou muset dosáhnout úroveň platinu a nebo vyšší ranked Battle Royale, aby mohl soutěžit konzole Champion Cup. V příští sezóně Battle Royale bude vaše hodnosti mimo jiné. Podmínky způsobili si pro turnaj pořádné společnosti Epic. To zahrnuje turnaje z kosmetické ceny, jako jsou turnaje a o peníze, jako je FNCS a takhle. Takže to záleží podle vašeho rankedu, jak budete mít ranked, takže to je na způsob de facto skoro stejný, jako když máte v arenách určitě nějaký postup a podle toho postupu můžete hrát potom samozřejmě nějaký ty turnaje. Potom, co nám samozřejmě tady tímhle novým updateu přijdou nějaký změny, tak to je, že samozřejmě, jak jsme se bavili o tom materiálu, že z 999 půjdou na 500, ale budou zase těžení by mělo být rychlejší, zvýšení poškození lock-on pistol a thunder spears, zvýšení rychlost uzamčené pistolky lock-on pistol a rychlost střelby mezi dávkami. Thunder spears nyní po vytažení pojistky exploduje rychleji. A Fortcast Reality Augment by byl klenutý v turnaji. Nevím teda, jestli to znamená, že to odeberou nebo to budou přidaný, můžete mi když tak napsat do komentářů a říct mi, teda já tohle co zrovna nevím, jestli budou přidaný nebo odebraný. Co se týče ještě další věci, tak nám tady hlavní prvek tohoto updateu je nový herní mod s názvem Bounty Hunter a v tomto modu jsou hráči rozděleni do týmu a musí lovit speciální cíle na mapě. Aby získali body, celý jsou náhodně vybraní hráči z každého týmu a jsou označeni pro všechny ostatní hráče na mapě. Tento režim také přináší novou zbraň Marksman Rifle, která umožňuje hráčům účinnější boj na střední až dlouhou vzdálenost. To znamená, že vypadá to tady tahle zbraň jako ODM Gear, ale je to spíš teda ODM Gear. Já už jsem teďka z tohoto DMR-ko, ale je to takový jako vylepšení DMR-ko. Ještě novou aktuální této přidané několika nových zbraní, včetně novýho Marksmana Rifle, což podstatně upravená verze pušky s dalkými dostřelmi, které umožní hráčům účinnější boj na střední až dlouhé vzdálenosti. Také byla přidána nová zbraň pro blízko boj, jako je Dragunovka Shotgun, která střílí plameny. Takže tohle by mělo být vše pro tenhle update. Dozvíme se až vyjde ten update, tak uvidíme, co nám přinese novýho ještě. Já vám děkuju za sklínutí tohleto videa, občas jsem se někde zasek, protože to bylo fakt jakože hodně dlouhý. Takže děkuju moc, kdybyste chtěli mě podpořit, můžete použít Support the Creator a mějte se krásně a užijte zbytek dne. A kdybyste chtěli, můžete dorazit na Twitch, pokecat a nebo zahrát, záleží podle toho, jak chcete. Díky moc za sklínutí tohle videa a mějte se krásně.